tam ve vodě, tak tam jsou potápěči. Tohle je naprostá nádhera. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Já vám všem přeju krásný večer a vítám vás u nového vlogu. Je 7 večer a dneska je přesně teda pátek 7.6. Já doufám, že se máte krásně, my se totiž krásně máme. A říkala jsem si, že využiju trošičku času, kterého teď momentálně mám, protože holčičky už mají večerku, poslouchají audio pohádku. A říkala jsem si, že bych vám ukázala takový menší haul, co jsem dneska nekoupila, teda v Actionu a potom ještě v Pepku a v Demku. Zase vám dala takové tipy, co můžete teda koupit. Kdybyste něco slyšeli, tak tady mám Mondinka. Mám ty pace. Frajera. Zase nám vyrostl, že nuju. Už je z něho velký kluk. Pojď, ukaž se. Kuk. No. Velký kluk je z tebe. Pojď. Tak a nekousej, ano. Buď hodný. Má teďka teda období, kdy si chce furt hrát a furt kouše. Že? Přijdeš, zakousneš se a je to. No, já to tady nebudu dále teda okecávat a pustíme se rovnou do toho. Jinak konečně si teda zvykl už na vodítko, už na něm chodí krásně. A už si zvykl i na nás, na tady tohle nové prostředí. Naučil se chodit na podložku. A zároveň ho učíme chodit i ven, že ano. Je to pro mě lepší v tom případě, když by třeba byla bouřka nebo něco. No, už mě kouše. Když by byla třeba bouřka a já nemohla s holkama prostě jít ven a nemůžu je nechat doma samotné, tak ať umí i na podlažku. Ty píraňu mala. Že jsi píraňa. A jinak je s ním strašná sranda. Že je Montine? No jo, velký medvěd. Velký medvěd. Takže, takováhle novinka, co se týče teda pejska. A dneska bych chtěla ještě jít zasadit ty bylinky, protože už je nejvyšší čas, fakt za 5 minut 12, už jsou chuděry takové, jakože, a prostě chuděry. A zítra ráno pojedeme na au, motí. Stačí. Zítra ráno pojedeme. Au. Moty, fuj je to. Fuj. Fuj. Dost. Moty. Fuj je to. A zítra ráno pojedeme na Polské Maledivy. Hrozně se na ní těším. Je to tam krásně. Dívala jsem se na fotky. A je to kousek od nás. No. Nebudeme se zdržovat, pustíme se do toho a budu doufat, že tahle píraňa mě nechá aspoň něco natočit. Já bych vám to ráda ukázala podle obchodu, ale nemůžu to položit na zem, rozstřídit to, protože Montínek by se třeba do něčeho mohl zakopnout. Třeba jako do mojí nohy, teď, že? Nápím si to, hop, šu, učkej. Takže vám to ukážu tak nějak, jak mi to přijde teda pod ruku. První, co vám ukážu, je z Pepka, tady tahle kabelka. Je krásná, vybrala si ji Izabelka sama a to z jednoho prostého důvodu, protože Izabelka, ona krade kabelky na Zlince a na Zlinka je z toho pak na vývrat. Takže jsme šli dneska do Pepka a říkala jsem si, ať si vybere nějakou kabelečku, dávala jsem jí vybrat mezi ještě takovou menší mini, ta stála 90 korun. Ale jak viděla tady tuhle, že se třpití, tak chtěla tady tuhle. Další věc, kterou jsem v Pepku pořídila za pár korun, byla tady tahle taková hodně letní bundička. Mám ji ve velikosti 80, Izabelka nosí 80 teďka a byla teda slevněna na 90 korun a původní cena byla teda 180. Mají jich tam ještě dost. Takže takováhle krásná bundička, je to v také lososové barvičce a kabátkový střih.
moc se mi líbí, jsem z ní nadšená. A další věc, kterou úplně miluju naprosto, kterou jsem viděla a říkala jsem, že ji musím prostě koupit Izabelce. Koukejte na to. To je taková nádhera. Je to bežová barvička, nevím, jak to vypadá teda na té kameře. Je to krásná bežová barvička. Dole je to teda na zapínání, zase velikost 80. Má to Izabelka k moři. Myslím si, že až pojedeme k moři, tak Izabelka už bude chodit. A tady tohle stálo teda 180 korun, takže kdybyste chtěli, mají jich tam taky dost. Tak si tam zajděte. To krásné. A jsou do velikosti 98. Tak jsem zabrouzdala teda do DMka a já jsem vám v minulém vlogu ukazovala talířek, který jsem kupovala Izabelce, je od značky Muši. A když jsem šla po tom DMku, tak jsem narazila na dětskou sekci a tam měli tady tenhle krásný talířek za pár korun. Říkala jsem si, že Izabelka stejně potřebuje více talířků, nemůže mít jenom jeden. A tak jsem jí tady tenhle talířek vzala, je nádherný a myslím si, že tam půjdu ještě pro další, protože talířku není nikdy dost a děti papají několikrát denně. Takže takovýhle krásný silikonový talířek. A pak mě tam teda zaujaly tady tyhle lžičky, taky od značky Babylove. Ano. A tak jsem jí k tomu vzala ještě i tady tyhle lžičky, mně se strašně líbí ty jejich barvy. Jaké mají, já vám to zaostřím, ať to vidíte. A mají nádherné barvy. Já mám doma podobné, ale ty mám z Kauflandu, jsem je kupovala. A jsou skvělé, tak jsem si říkala, že vezmu ještě tady tyhle, protože jsme polovinu postráceli. Tak. Potom jsem tam vzala, pak jsem tam holčičkám vzala tady tyhle tyčinky. Izabelka i Nazlinka je neskutečně milují a máme teda jablíčko a mango, banán, jablko a višeň a jablko a banán teda. A ještě jsme měli jablíčko a hroznové víno a to zpapala Nazlinka. To je neskutečně chutná a stojí to pár korun teda. A potom co jsem tam zkusila vzít, jsou tady tyhle dvě skleničky na dobrou noc. Je tam kaše z keksy z jablky. Říkala jsem si, když třeba Izabelce porostou zubky a nebude mi chtít moc papat, tak jí to dám na večeři a uvidíme. Já nejsem skleničkový typ teda. Musím se přiznat, že skleničky nedávám vlastně vůbec. Jednou jsme zkusili od Good Gold, to Izabelce nechutnalo. Tím jsem vlastně skončila a Nazlinka mi taky nejedla skleničky. Ale říkala jsem si, že tohle by mohla být dobrá varianta a navíc je to sladké. A jako dárek k nákupu jsem teda dostala tady tenhle časopis. Já teda moc časopisy nečtu, nevím jak vy, ale říkala jsem si, že se do něho mrknu. Tak jsem teda navštívila Tesco, kde jsem potřebovala koupit maso a udělat menší nákup. A já hlavně do dneska chodím z jednoho prostého důvodu. A to ten, že tam prodávají tady tyhle kapsičky. Já kupuju tady tyhle od Good Gold, jsou za mě prostě nejlepší, jsou čisté a mám je ráda. Ale říkala jsem si, že si dám hledáček teda normálně na jejich stránky, protože tam mývají i akce. A jinak teda tady máme mango, banán a jahůdky, tady máme fíky a jablíčko a hrušku a broskev a Izabelka je miluje naprosto. Ona má ráda jakože všechny, ale tady tyhle, jakože když si může vybrat, tak po tady těhle sáhne úplně jako první. A pak už jsem teda navštívila jenom Action a tam jsem koupila pár věcí, trošku víc věcí, než jsem chtěla, než bylo v plánu. Ale já jsem v minulém videu dělala kvásek a potřebovala jsem nějakou fakt velkou nádobu na ten kvásek, protože půl litru vám fakt nestačí. Takže jsem si koupila tady tuhle dvoulitrovou. Je to takhle na otvírání. Šup. A myslím si, že tam se ten kvásek bude krásně vyjímat a až nebude kvásek, tak to využiju samozřejmě na nějaké krekry nebo na něco. Stála, myslím, stovku 99 korun a mají tam ale i menší. Takže se určitě se podívejte. Takže to máme na kvásek. Pak jsem tam vzala tyhle nejlepší kokosové hvězdičky. Už jsem vám je ukazovala v zimě, doporučovala je Nikča. A jsou fakt
výborné, prostě nejlepší. Ale co jsem si tam tentokrát vzala, tak jsem si tady vzala do kávy. Tady ten karamel a sea salt. Já jsem říkala, že bude výborné, nebo do mlíčka. Vyšláte si mlíko a dáte si to tam. Napíšu tady latte. A ještě jsem zkusila vzít tady tyhle krekry, tenhle mix. A pak na zkoušku teda ještě tady tyhle lejsky. To by bylo teda s jídlem, myslím, že tady už nic jídla nemám. A pak už teda přejdeme na věci, které potřebuju já. Například jsem tam koupila tady tuhle lepící pásku, kterou už jsem pusou kupovala nyní 4 roky. Pak jsem si tam vzala tady tyhle krásné malé zvýrazňovače. Jsou nádherné a stály fakt na 24 korun, takže ty jsem tam nemohla nechat. A pak jsem si tam vzala tady tyhle krásné pastelové tušky. Obyčejné. Prostě jsou to tušky s gumou a mají tam nahoře zlatý detail. Takže něco pro mě. Z těch papírových věcí jsem tam Isabelce za 9 korun vzala takovouhle mini omalovánku, protože ona si strašně ráda maluje. A k tomu jsem jí tam vzala tady tyhle malinké pastelky. A dám jí to teda k ní už na stoleček. Ona si maluje hezky, takže nemám strach, že by si s tím něco udělala. A co se týče těch dětských věcí, tak jsem tam holčičkám, prostě jenom tak ze strany, vzala tady tyhle hodinky. Oni to ještě neví, takže nechci moc křičet, protože se mi zdá, že ještě nespí cácary. Ale mám teda tady tyhle hodinky s tlapkovou patrolou. A pak tady mám teda už poslední dvě věci. Jedna z nich je tady tahle. Je to na čaj. A pak jsem tam vzala tady na zmrzlinky. Protože chci pořídit kornoutky a chci normálně holkám dělat zmrzlinku doma. She has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Vidíš, že bublinky na zlínko? Tam ve vodě, tak tam jsou potápěči.
je naprostá nádhera. Počkej. Pojď. I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I'll have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na, never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Včera jsme teda byli v IKEA, jinak já se chci mluvit tady, když se tady pořádek, ale já tady skládám prádlo, jsem právě v procesu skládání prádla a říkala jsem si, musím využít chvilku času, když Izabelka spinka. Ale včera jsme byli v IKEA, potřebovala jsem tam koupit pár věcí, mám je tady, říkala jsem si, že bych vám dala zase nějaký tip a nebudem to okecávat, pustíme se rovnou do toho. Já jsem tam šla pro dvě věci, samozřejmě jsem koupila víc, ale potřebovala jsem tady tyhle tubičky a já jsem viděla, že oni jsou původně na různé takové omáčky, ale viděla jsem, že se s tím dají dělat hezké malé líbanečky. Tak jsem říkala, že si je ulovím a stály myslím 54 korun, no nějak kolem 50 korun a jsou tam teda dvě. Když to pořádně rozmixujete vlastně to těsto, pak se s tím dají krásně ty líbanečky dělat, takže tady toto. Potom jsem tam koupila takovouhle pořádnou pevnou bedinku. Dále, co jsme potřebovali a co se nám rozbilo, tak je tady tohle na kartáčky. Já jsem měla vlastně z Actionu, ale v Actionu nebyly ze spoda ty ťapičky a nebylo tam ten plast, což tamhle vidím jako obrovskou výhodu, protože ta voda, jak teče třeba, tak vám to úplně ten spodek rozleptá, pak to plesniví, je to hnusné a jak tam dáváte ty kartáčky a neprotíká to vlastně ven, tak úplně to samé. Což je super, takže tady toto, je to myslím světlejší než to, co mám, ale to neřeším. Ale tady tohle tedy na kartáčky. Potom bez čeho nemůžu odejít vždycky, jsou tady tyhle pytlíky. Je jich tam 50 a stály nějakých 45 korun. Jsou tam menší, jsou tam ty 2,5 litrové a 1,5 litrové. Pak tam měli výprodej tady těchto boxíků. A jestli se mi osvědčí, koupím jich potom ještě víc. Stály, byly slavněny z 67 na 45 korun, myslím 42. A já chci holčičkám právě udělat
boxíky na kokínka. Ať má každý svoje, ať se potom nehádají. Ještě by se mi líbilo, kdyby třeba tady jsem měla nějaký ten popisek, nějaký ten štítek. Tak se podívám na internet a udělám jim takové boxíky. A hlavní věc, pro kterou jsem tam teda šla, tak já nevím, jak dlouho mě sledujete, ale ti, co mě sledují další dobu, ví, že mám sprchový kout. A ve sprchovém koutě prostě koupat dvě děti je trošičku složitější. Hlavně holky už jsou velké a chtějí se koupat spolu. Takže jsem tam byla ještě pro jednu tuhle vaničku. Já mám vlastně tady tuhle jednu... Já mám vlastně tady tuhle vaničku už jednu, ale holčičky tam samozřejmě obě dvě nevlezou, takže jsem koupila ještě jednu a dají se rád hezky vedle sebe. Tak krásný den, já bych vám dneska chtěla ukázat nákup, který jsem udělala na rohlíku. A je to teda týdenní nákup, ale došly mi nějaké věci, tak jsem si říkala, že bych vám ukázala teda takový větší nákup na týden. Ale zároveň jako plus samozřejmě ty věci, které jsem dopotřebovala a potřebovala jsem nějaké nové. Začneme zase klasicky zeleninou. Vzala jsem teda okurku, hlávkový salát, pórek, tady tenhle kopr, protože chci dělat koprovku. Vy, kdo mě sledujete další dobu, víte, že já jsem si nějakou dobu psala jídelníček na týden. A je to už, tyjo, možná rok zpátky, 3/4 roku zpátky jsem s tím začala. Nějakou dobu jsem to dělala a pak jsem přestala a teďka jsem říkala, že se k tomu zase vrátím zpátky, protože je to prostě lepší, vím, co budu vařit a jsem z toho nervózní a no. Takže budu dělat koprovku, proto jsem vzala teda ten kopr, směs na vývar, chci udělat vývar. A tady tuhle moji nejoblíbenější zeleninu používám buď tady tuhle, anebo ještě v penny, tu s tím prostě bylinkovým máslem, ta je nejlepší za mě úplně, jako můžu doporučit. Vzala jsem takhle dvě papriky, tady máme dvě velké rajčátka, nějaké mandarinky, pomeranče, dva banány, nějaké jablíčka a cibuli. Z těch mléčných produktů jsem teda vzala tady tyhle bio jogurty, Izabelka tady tyhle miluje. A pak jsem mi vzala ještě tady tyhle, teda na Zlínce jsem vzala tady tuhle vanilkovou tlapkovou patrolu, Matildu, tvaroháček a tady tuhle tvaroháček, kočičku a pejska, teda ona mi bílé jogurty nejí, takže jí z každého vždycky prostě koupím něco. Nejčastěji teda kupuju Matildu a tvaroháčky, to má nejradši. Pak jsem vzala tady tyhle mozzarelky, budu dělat pizzu, takže jsem vzala droždí, vzala jsem tady šunku a sýr, pak jsem vzala dětskou lučinu a tady tuhle lučinu pro mě, ňoky, kynutý knedlík, nějaké pečivo, takže jsem vzala tady pár rohlíků, tady tenhle chlebík. A můj nejoblíbenější bagel, který tam mají. Tak, potom jsem vzala ještě teda tousták, no a pak jsem si vzala znova bylinky, protože se musím přiznat, že mi umřeli, já než se mi stačila nasadit, prostě tak mi zhnili a jsem vlajdák, dneska to musím nasadit. Takže jsem vzala bazalku, tady rozmarín, ten jsem vyměnila vlastně za koriandr, potom tady mám hladkolistou petržel a libeček, ten miluju do polívky a do jakékoliv polívky, kterou vařím, tak dávám vždycky libeček. Pak jsem vzala tady tyhle kyselé okurky a moje nejoblíbenější ty minutové vločky od Vilgain, ty jsou fakt nejlepší za mě. Tak, potom tady tuhle skleničku, ta se mi teda osvědčila, Izabelce moc chutná, tak jsem ji ještě jednu vzala, půlku má danou v ledničce. A co je teda mimo týdenní nákup, tak je teda tady tahle lovela, která mi došla, používala jsem ji i na Nazlinku a používám ji teda i na Izabelku, ale chtěla jsem zkusit změnit za značku Feel Eco, ale byla vyprodaná, bohužel, takže jsem vzala pouze a vyváž teda tady tenhle. Na dětské prádlo. Vyzkouším a uvidím, řeknu vám, ať se mi to tady nerozbije.
Už mi to tady totiž všechno padá. Takže tohle. Šup. A pro mě jsem teda vzala tady tuhle. Tak uvidíme, jak bude vonět. A potom z nákupu, co se týče rohlíku, jsem vzala ještě tady tyhle křupky, ty od nás znáte, jsou to nejoblíbenější křupky mých dětí. A tady tenhle toaletní papír, ten vám ukázat můžu, ten vám ukázat musím teda. Normálně toaletní papíry neukazuju podrobněji, ale tady ten má na sobě prostě takové dinosaury a Nazlinka teďka neskutečně dinosaury miluje. Je to teda značka Harmony. A dneska jsem teda byla ještě v Tetě a v Dr. Maxovi, koupila jsem mé klasické mlíčko a já jsem šla do Tety pro sprchový gel, protože na rohlíku ho měli strašně drahý. A nakonec jsem změnila značku. Vybrala jsem tam tady tuhle na zkoušku Kiba, nevím, jak se to čte, tady tuhle organickou. A uvidíme, jaká bude. Píšou to tady, že to je certifikovaná přírodní kosmetika a je to vhodné pro citlivou dětskou pokožku. Obsahuje 0% mídla, 0% alkohol, bez přidané vůně, bez pek emulgátoru, bez parabenů, bez zbytečné chemie. Takže je to tady tahle značka, kdybyste taky chtěli vyzkoušet. A pak jsem koupila nějaké kapsičky, tady tyhle Hello, ty miluje Nazlinka. A Izabelce jsem koupila tady tuhle Bionic. A pak tady tyhle Gerber Organic for Baby. Normálně kupuju ten Good Gold, ale zapomněla jsem na tom, na rohlíku. Takže jsem jí to nevzala a musela jsem teda vzít v tom. A pak jsem tam teda v Tetě vzala ještě tady tyhle Fruit Minis. Je tam 5 sáčků, takhle. Izabelka s Nazlinkou si dali jeden na půl. No a k rohlíku prostě k nákupu jsem dostala ještě tady nějaký vzoreček, tady nějaké té Fresh Air a vyváže a jejich časopis. Ještě jsem zapomněla tady k na 10 kg brambor, co jsem teda koupila, protože u nás jsou brambory spotřební zboží, takže když můžu, beru teda ve velkém. Krásné dobré ráno, dneska máme teda čtvrtek a vy mi skoro po každé píšete, jestli bych nemohla dávat nějaké tipy na dětské jídla nebo co dělám teda Izabelce a dneska jsem zrovna udělala teda francouzské toasty, dala jsem do toho trošičku vanilkového aroma, osmažila jsem to na hlíčku, je tam samozřejmě skořice, vajíčko, banán. Ano, Izabelka už má hlad. A normálně bílý jogurt. Takže takhle jí to dám. A dnešní plány jsou, musím uklidit teda špajsku, ale nebudu ji vytírat, protože plánuju dělat velký uklid kuchyně. Takže to dneska jenom tak nějak zesuníruju a konečně tam dám ty boxy, které mi leží tady. A zadělám teda ten kvásek. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing
how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks. Já jsem teďka přišla od babičky a ještě předtím jsem stihla vyzvednout tady tenhle balíček. A já jsem udělala objednávku na Vinted, objednala jsem si tam kuchařku. A to z toho důvodu, že mi prostě docházejí kolikrát nápady, nebo nevím, co mám vařit pro holčičky. A tak jsem si tam našla kuchařku. Projela jsem tam fakt jako několik těch kuchařek a nelituju, že jsem objednala tady tuhle. Byla hodně drahá. Ale je prostě perfektní, je od Michael King Diary, je to věnované rodičům a dětem, je to ta trojka, oni mají ještě jedničku a dvojku, plánuju si je koupit všechny, protože když jsem dneska projížděla ty recepty, které tady jsou, tak jsem říkala, wow, to je prostě úžasný. Co se mi teda líbí, je, že tady jsou různé, jako je tady různé psaní a tak dále a tak dále, ale tady o samotné teda kuchařce. Ale tady ty základní recepty a postupy, tady je třeba jak zadělat na kvásek, jak péct chleba, což je úplně prostě boží, tortily, jo, různé kváskové ty, ale pak jsou tady, je to rozdělené teda na snídaně, na obědy, na večeře a jsou tady fakt jako úplně super rychlé recepty, jsou tady samozřejmě i složitější, ale no je tady úplně mnoho receptů, které člověk může vyzkoušet. Já si myslím, že mám dostatek záběru, takže bych se tady s vámi dneska už rozloučila. Doufám, že se vám vlog líbil. Určitě nás podpořte lajkem, odběrem, komentářem a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně.